To vyhrát na půdě prvního Kladna je pro nás určitě obrovský úspěch. Je pravda, že s Kladnem hrajeme většinou dobrý zápasy, už v loňské sezóně nebo i v té letošní, se nám tady celkem daří. Samozřejmě dneska se začala rozhodla ta první třetina, napadly nám tam jednoduchý góly. Na začátku druhé třetiny jsme odskočili na 6-2, i když jsme tam udělali hloupý fauly, tak už jsme si to pohlídali a cený body. Tak my jsme chtěli na Litoměřice být do tlaku, co se nám povedlo. Bohužel ze 6 střel jsme dostali 4 góly. A to už je raz toho zápasu. Oni mají velký hráče, špatně se přes ně dostávali, dobře bránili. A pak si to pohlídali Janka v klidu. No, nám tam nic nespadlo, nic se k nám neodrazilo a oni nás vždycky potrestali. Jak skočili na 6-2, ještě tam šance byla, bohužel jsme se nechali hned vyloučit ze sebe třetí třetině dvakrát na začátku a místo tlaku jsme je nechali odpočinout a pak už to dohráli v klidu. No.